Ahoj, vítejte na březnovém knižním banketu. A hned na úvod tady mám jedno takové zjištění, takovou drobnou aktualizaci. Ve svém minulém videu jsem říkala, že možná to příští video natočíme buď to o velkém knižním čtvrtku, a nebo o výletu do Ostravy na knižní festival. A krátce po natočení toho předchozího videa jsem zjistila, že letos se jarní kolo velkého knižního čtvrtku nekoná, přesouvá se na ten pouze podzimní termín. Čímž je jasné, že v tomto díle se podíváme do Ostravy. Můj původní plán na tento den byl, že si tam užiju celý den, celý páteční den. Já tradičně jezdívám do té Ostravy na ten pátek, kdy dopoledne jsou programy spíš pro školy. V sobotu jsem předpokládala, že tam bude víc lidí a celkově i kvůli dopravě a všemu. Zkrátka vyžívám se v těch pátečních termínech. A nejinak tomu bylo i letos. A zrovna to vycházelo na 1. března. Ten letošní festival mě zaujal nejen díky tomu, tak já bych tam jela stejně, že jo? Ale hlavní tváří tohoto letošního festivalu byla Nina Špitálníková. Ovšem, moje plány se mírně změnily a nakonec z celého dne na Ostravském knižním festivalu byl pouze půl den, takže jsem vyrážela opravdu velmi brzy a nebyl to úplně geniální nápad, protože festival otevírá v 10 a být přece jenom už před 9 v Ostravě znamená, že se musíte na hodinku nějak zabavit. Tak jsem se zkrátka prošla po městě a v 10 hodin byl před vstupem celkem předpokládatelně velký zástup zájemců, a to zejména z řad škol. Celkem mě překvapilo, že zdaleka ne všechny školy a školní skupiny měly koupené lístky dopředu, takže jsem si společně s nimi vystála frontu na vstup do areálu. A stejně jako v předchozích letech, i letos byla součástí tady toho veletržního víkendu nejenom ta knižní sekce, ale byla tam i část dovolených, a to zejména dovolené po Česku, po Slovensku, ale nabízely se samozřejmě i různé zahraniční cesty a jiné zajímavé destinace. Já jsem ale samozřejmě byla primárně zvědavá na tu knižní část, takže jsem se prošla mezi knížkami. Letošní uspořádání stánků bylo trošičku odlišné od předchozích let, takže místa, která jsem měla ve zvyku navštěvovat v minulých letech a najít stále stejné prodejce na stejných místech, tak letos se nacházely trošku někde jinde. Tak nějak celkově jsem nabyla dojmu, že těch knižních vystavovatelů tam bylo méně a naopak přibyli prodejci doplňkových předmětů, jako jsou různé hry. Měla tam svůj stánek i Ostravská knihovna, divadlo, samozřejmě nesměly chybět obchůdky s občerstvením. Na protilehlých stranách té velké haly se nacházejí dvě pódia. Na jednom z nich se většinou pořádají takové ty vzdělávací akce. Tam to má pod taktovkou Deník N, zatímco na druhé straně to byla stage Českého rozhlasu a tam jsem zamířila jako první, protože už od 11 hodin se tam natáčel v přímém přenosu pořad pro Český rozhlas 2 s Terezou Kostkovou, která tam zpovídala právě letošní headlinerku Ninu Špitálníkovou. A bylo celkem zajímavé sledovat to, že vlastně i po audiální stránce ten program byl víc nastavený tak, aby vyšel dobře do rozhlasu, takže nebyl úplně dobře slyšet do toho sálu samotného. Zhruba v polovině potom vyměnili mikrofony, takže už jsme si to užili i my, kteří jsme stáli tam nebo seděli těsně pod tím pódiem. A každopádně Nina Špitálníková mluvila o své poslední knize Severka, ale také hodně jsme se toho dozvěděli o jejím osobním životě. V jednu chvíli mi trošičku zatrnulo, když se Tereza Kostková zmínila o tom, že je Nina Špitálníková taková jako přebornice nebo expertka na svobodné matky, matky samoživitelky. Říkala jsem si, jestli to není trošku ostré označení, ale později z toho vyplynulo, že vlastně Nina Špitálníková se tímto nijak netají a sama popisovala strasti single matky, navíc s dítětem s mírně odlišnou barvou pleti. A celkem nemile mě překvapilo, že pořád v naší společnosti existují předsudky v tomto smyslu. Na její autogramiádu jsem úplně nešla, protože knihu Severka mám už od podzimu. Já jsem ji podpořila už v předprodeji, takže Severku mám doma, už jsem ji rovnou dostala podepsanou. Navíc jsem se na Ninu byla podívat už v září, na konci září na festivalu Svět knihy v Plzni. Takže frontu na tuto energickou dámu s úžasným tetováním tu jsem si nevystála a šla jsem se v tu dobu podívat na tu část výstavy, která se týká cestování. A jak jsem nabyla dojmu, že knižní část festivalu se zmenšuje, tak naopak ta část cestování se celkem nepřekvapivě zvětšuje.
Na stejném prostoru mi připadalo, že je víc stánků, víc toho k vidění i víc namačkaných lidí, menší uličky a dokonce se už rozrostly i do protějšího sálu, který byl teď v minulých letech uzavřený. Ale zpátky do té knižní sekce. Druhý pořad, na který jsem se dostala, bylo setkání s autory Young Adult, od fantastiky po romantiku, takže na pódiu byly zpovídáni Vojta Záleský, Alena Štraubová a Adéla Rozsýpalová, kteří představovali své nové knihy. Všechny tři jsou z produkce Albatros Media. A tady se přiznám, že i když obě autorky mě zaujaly jako osobnosti, tak i jejich knihy si asi pořizovat nebudu. Nicméně s knihou Vojty Záleského už jsem na tento veletrh přijela. Tu jsem si koupila dopředu, doufala jsem, že ji stihnu přečíst trošičku dál, než kam jsem se reálně dostala. Kniha je to zajímavá, takže Vojtovu knihu jsem si nechala Vojtou hned na místě podepsat a vydala jsem se na další cesty. A víc jsem toho bohužel z letošního festivalu nestihla, takže vám ještě takhle ukážu své úlovky, na které jsem narazila při toulkách mezi uličkami, jak říkám, mírně řídnoucími a jinak sestavenými uličkami, než jsem byla zvyklá. Já celkem ráda na těchto veletrzích a festivalech podporuju menší vydavatele své oblíbené, no a tady jezdím cíleně se dívat na knihy Karkosy, takže jsem pořídila Stíny Halloweenu, což je antologie hororových povídek a mě tam zaujaly zejména jména Shana Negwire, od které jsem četla první knihu z takové té série těch podivných dětí, které prochází dveřma do jiných světů. Ono to má strašně moc dílů, ale prostě v češtině to nebylo oblíbené, takže vyšel jenom první díl a to mě mrzí, protože ty její knihy měly úžasnou atmosféru. Druhým autorem, který mě tam zaujal, byl Garth Nix. A shodou okolností za Karkosou stojí překladatel Milan Žáček, který právě překládal Gartha Nixe, když vyšel před lety poprvé. My jsme se tam bavili o tom, kdy vyšla Sabriel a sakra, to je moře let. Jakože ne 20, ale moc do toho nechybí. Takže to bylo takové milé setkání, já se s ním pravidelně vídám tady na tomto veletrhu, takže jsem nemohla nepodpořit jeho vydavatelství. Takže tu mám knihu z Karkosy. A druhým vydavatelstvím, které takto ráda podporuju, tak je Meduza, kde mi doporučili svou novinku Rezavé pany od Gwendolyn Kiste. Upřímně moc netuším, co od toho čekat. Je to taková upířina, ale trošičku jinými upíry, nebo jinak nazvanými, nebo jakým způsobem bych to popsala. Knihu jsem ještě nečetla, mělo by to mít hororovou atmosféru a i ta obálka je prostě natolik zajímavá, že i když jsem se zařekla, že si tam nic kupovat nebudu, tak jsem si přece jenom něco koupila. Takže tak. A mojí další takovou oblíbenou zastávkou, když už jezdím do té Ostravy vlakem, tak na vlakovém nádraží, kdo to tam znáte, tak asi tušíte, nahoře v prvním patře je obchůdek s levnými knihami, něco mezi antikvariátem, levnými knihami, myslím, že se jmenuje Apokryf. A tam jsem objevila knihu Sama v Tokiu. Pokud mě sledujete delší dobu, tak asi tušíte, že Japonsko a podobná tematika je moje oblíbená, takže po této knize, která byla za zajímavou cenu, jsem sáhla. A obtěžkána třemi novými knihami a jednou původní jsem se vypravila na další cesty. Čímž můžu tuto ostravskou výpravu pro letošní rok ukončit? Tak, není toho moc. Každopádně tyhle ty výlety mám ráda a pokud se mi podaří dostat se tam zase příští rok, tak samozřejmě, že se tam opět vypravím a opět podpořím některé ze svých oblíbených vydavatelství. V příštím dílu bychom se mohli podívat zase na nějaké komiksy nebo něco dalšího, co jsem četla. Pro letošek jsem se rozhodla dělat ty díly takové tematické, takže až budu mít zase nějaký souhrn něčeho zajímavého, co jsem za poslední dobu objevila, tak vám tady o tom přijdu něco povykládat. A co se týče toho velkého knižního čtvrtku, nemusíte zoufat, že bych vás o toto téma připravila. Bude tady na podzim, protože velký knižní čtvrtek bude tradičně zase v říjnu. Takže se mějte krásně, užijte si Velikonoce, nezapomeňte na like a odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!